Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude velmi netradiční, protože já se svým přítelem a se Zuzkou jsme se vydali do vlastně sídla firmy Topbud a ukážeme si celou jejich výrobní linku, setkáme se s majitelem firmy a jsem na to hrozně zvědavá, hrozně se na to těším, takže jdeme dovnitř. Jsem zástupce vedoucího výroby a mám tady na starost tuhle výrobnu, kde se vyrábí sirupy, tinktury, oleje. A dneska tady plníme kašela na chlazení pro koně, kdy vlastně máme ke každému výrobku takhle protokol, kde vidíme, co za surovinu tam má být. Máme tady vlastně čtečky, které nám to kontrolují, že dáváme ty správné věci. A pak se to tady tak krásně všechno plní a koníčci si pak mlaskají. Tak jak už jste mohli slyšet, v první výrobní místnosti se vyrábějí sirupy, oleje a tinktury. Všechny obsahy výrobku jsou podle vlastní receptury ručně namíchané a jak sami můžete vidět, každý produkt je ručně naplněný, zvážený a následně i zazátkovaný. Na tomto záběru můžete vidět, jak se jednotlivé složky produktů skladují. Skladů se v sídle nacházelo mnoho, protože ne všechny suroviny se mohou skladovat společně. V tomto skladu se nachází složky do sirupů, olejů a podobných věcí. Další místnost, kterou jsme navštívili, byla místnost, kde se vyrábějí tobolky, což jsou různé vitamíny a doplňky stravy. Složení tobolek je dle receptu Topbud a opět můžeme vidět, že stejně jako u sirupu je zde každý produkt ručně kontrolován a zaděláván. Předposlední místnost, kterou jsme navštívili, byla místnost, kde se vyrábějí gely. Stejně jako v každé místnosti předtím, za přípravu produktů může z velké části hlavně ruční lidská práce. V poslední místnosti, kde se vyráběly masti, nebyl ani jeden stroj. Všechny masti jsou ručně připravené a vylité do nádob, poté se nechají zatuhnout a zavíčkují se. Další místo, kam jsme zavítali, byl sklad jejich zhotovených produktů. Bylo nám představeno spoustu produktů z Topbud přírodní kosmetiky, doplňků stravy, produktů pro pejsky a všechny produkty pro koně. Začalo to v podstatě, já jsem dokončil studium na veterinární univerzitě a chtěl jsem být veterinářem obvodním, jako můj strýc. A v tom jsem se tak nějak viděl, ale zemědělství v České republice, zejména to živočišní, tak v podstatě skoro přestalo existovat. V té době já jsem školu dodělal a tak jsem chvíli ještě učil na veterinární univerzitě. A potom mě zlákala babička a strýc, abych se zapojil do rodinného podnikání. A oni už měli firmu, která v podstatě tímhletím směrem se zaměřovala na bylinky a tady ty alternativní způsoby léčby. No a pak, když babička zemřela, tak strýc se odstěhoval mimo té lokalitu Brna, tak já jsem převzal vlastně tu brněnskou část a přejmenovali jsme ji na firmu Topbud, protože jsme původně chtěli dělat veterinární přípravky hlavně. A pak
to všechno doznalo takových hektických změn, ale už jsme měli registrovanou značku TopVet, tak už jsme tak ji nechali a takhle jsme začali, no, ve čtyřech lidech a všichni jsme dělali všechno a postupně jsme přibírali kamarády a členy rodiny a tak dneska jsme přes 2 roky, tak jsme v novém výrobním areálu, který už je náš. Kde berete inspiraci? Já jsem od vašeho kolegy slyšela, že máte kolem 700 produktů, s tím, že každý produkt, co jsem tak pochopila, má vlastní nějakou určitou recepturu, která vlastně všechno tam je z nějakého důvodu. Tak kde berete inspiraci na vlastně tolik produktů? Tak dneska už ty receptury nedělám sám, už tady mám ve firmě moc šikovnou vývojářku. Takže já dneska spíš už řeším doplňky stravy a veterinární přípravky a přírodní kosmetiku, kterou máme, tak už řeší kolegové. No a invence je všude okolo, těch produktů bychom mohli mít klidně dvojnásobek, jo, jen se musíme brzdit, protože obchodní tým to potom nestačí uvádět na trh a samozřejmě další věc je, že je to všechno o velkých investicích, o hodně penězích. Takže musíme to tak trošičku se krotit. Jo, ale jinak vývoj je relativně jednoduchý, jo, tak stačí mít otevřený oči a dívat se kolem sebe. Takže inspiraci berete spíš o to, co si přijí zákazníci, než byste jako vás napadli, že ještě tohle to bychom mohli udělat. A tak je to taky tak. Jo. To se nedá se říct, že by prostě všechno byla nějaká osobní inspirace, nebo že by to bylo na žádost zákazníků, nebo obchodního týmu, nebo samozřejmě čerpáme z knih, sledujeme, s čím přichází konkurence, samozřejmě posloucháme naše zákazníky a spolupracovníky. Tohle všechno. Dneska jsem, v této době už jsem zapojil své děti do firmy, tak tam, kde mě už invence končí, tak jim začíná, takže to je skvělé. Tak čím si myslíte, že jsou vaše produkty specifické a čím vlastně předháníte nějakým způsobem konkurenci? Já bych asi úplně jako si netroufl říct, že jsme v něčem jedineční a že jestli bych se snažil, aby s naší firmou bylo třeba spojováno jedno slovo, tak bych chtěl, aby to byla poctivost, aby to byla kvalita. A samozřejmě je celá řada konkurenčních firm v rámci České republiky nebo Evropy nebo světa, která dělá kvalitní produkty a pro mě je to ctěná a vážená konkurence. A pak je samozřejmě celá řada firm, které jsou podvodníci a ti mě nevadí, protože jsou podvodníci až tak moc. Ti mě vadí, protože celý ten segment trhu, kterému se věnujeme i my, tak nějakým způsobem degradují. Protože když si někdo koupí nějakou namletou trávu od nějaké firmy a zjistí, že prostě kozlík lékařský mu neúčinkuje, tak on to nevnímá tak, že to bylo tady od té firmy XY, která to neudělala správně. On to vnímá tak, že to bylinkářství rovná se šarlatánství a všichni jsou to podvodníci a na tomhle tom celý to jeho objevování končí. A to je hrozná škoda, protože s antibiotiky se ocitáme někde už na konci jejich cesty. Náhradu za ně nemáme a nezbyde nám nic jiného, než se obrátit k přírodě. To prostě, takže já to vidím úplně jasně nahajnovaný. Takže prostě poctivost, no, poctivost, kvalita. No, to je, co bych byl rád, aby tak bylo.